Takže čus lidi, vítám vás u toho slíbeného dlouhého videa. Trvalo to trošku díl, než jsem začal natáčet, za to se omlouvám. Ale to video je už tady. Dneska to bude video z Block Rivals a nebude to nejdelší video a ten obraz taky není nejlepší. Protože mám špatnou postavu, asi rychle změním a hned jsem zpátky ve hře. A obraz taky nebude nejlepší, protože že ho natáčím na telefon a natáčím to na držáku a kdybych pohl s kamerou, tak mi spadne telefon. No nic, jdeme na to. Ježiš, já nemám nejlepšího spoluhráče, no. Dá se to tak říct. Pošlu to dopředu. Mezitím jsem doběhnu, tak on by měl mít šanci dát góla. Jak vidíte, používá se jeho a toho člověka ani neznám. Ale jak můžete vidět, easy assist. Já se fakt omlouvám, že ten obraz není nejlepší, ale chtěl jsem spíš uvádět, jak budu dělat ty dlouhý videa. Budu se pokoušet dělat spíš zůstanu těch shortů. A když mi půjde udělat herní video, tak delší, tak to zkusím. Ale nic zatím neslibuju, protože že jo, natáčím na telefon a nový mám počítač teprve. Takže doufám, že to nějak vyjde aspoň. Mám nový herní počítač a monitor si nemůžu dát níž, to bych musel odmontovat část stolu. Ale kdybych to udělal, tak to bude vidět líp a budu moct natáčet častěji herní videa. Já doufám, že se vám aspoň trošku tohle video bude líbit. Kdyby ne, tak mi dejte vědět, já zůstanu u shortů. A no, cokoliv budete mít nápad na natáčení, tak mi to můžete říct. Tohle video bude mít tak, nevím, 10, možná 15 minutek. Doufám, že si ho užijete. Ale fakt tady to je prostě úvodní video. Mám 500 gólů. Když tak. A taky nemám zatím, já sám neumím stříhat. Takže stříhání prostě nebude asi v této době možný. Zkusím se zeptat jednoho z mých kamarádů, který možná umí stříhat. Doufám, že mi to vyjde. A jak to mám v popisku, tak se snažím udělat lidem radost svým contentem. Ale když moc nenatáčím, tak už mi to ani moc nevychází. Já jsem na to neměl ani moc času teďkon. Doufám, že se to změní. Budu se snažit co nejvíc, ať mám pro vás co nejlepší content. A kdybyste měli jakýkoliv nápad na hraní her, v komentářích kdykoliv můžete napsat. A já vám dám srdíčko na komentář a odpovím vám. Možná budu natáčet ty videa s mými kamarády. Ale fakt moje grafika nebude nejlepší, protože to, že jo, nehraju úplně, nebo že to hraju, ale ne na lepší, ne na nejlepším, prostě ne na tom nejlepším, co můžu. Ach jo. Já teďkom se opakuju furt dokola, co? Tak, další gól. Teď, když tak je ten nový Prodigy Sai event, to je ten Sai Itoshi, to je World, jak to bylo? Generace 11. Jedni z těch 11 nejlepších. A můžeme natáčet, že jo, i další hry v Robloxu, cokoliv napíšete. Nebudu hrát Steel Brainrot. Nebudu hrát Grow Garden, protože to není pořádně o ničem. A taky, no, nebudu hrát nic s Brainrotem prostě, protože to je, ty vado, to je všechno mojí mozkovou kapacitu.
No, za chvilku. Ještě to natáhnu na těch 5 minut, aby to bylo, že jo, 10minutový video. Klidně vám udělám i nějaký reakce, třeba. Doufám, to by možná i bylo lepší pro mě. Protože, že jo, nejsem úplně člověk, co se nejlíp baví s lidma. Ale snažím se udělat radost. A jo, z tady toho postavu mi to nejde ještě úplně nejlíp. Netherrin je trošku složitější na ovládání a já ho nemám nejdelší čas. Ale dávám s ním gole, i když nedávám Annihilate. To je zatočená střela, která prostě poletí takhle a zatočí se takhle. A já to ještě neumím úplně nejlíp ovládat. Takže mi nejde hodně věcí. Oh. Snažím se vám to tady natočit, abyste měli lepší pohled. Je to takový pohled ze spoda, protože ten můj stánek není stejně dlouhý jak ten můj monitor. Ano. A kdybyste chtěli prostě jenom video, kde budu něco komentovat, i když to není úplně můj styl řeči, tak to můžu zkusit. Jsem rád, že se vrátím zpátky k YouTube. Jo, teďkom by měly videa vycházet častěji. A doufám, že se vám prostě celý můj content bude líbit. Byl bych hrozně šťastný, kdybyste mi dali like a kdybyste sdíleli třeba svým kamarádům. A budu se snažit, abych aspoň denně natáčel jeden short, abych něco dělal. No. Nebo vám můžu třeba odpovídat na komentáře, to by taky mohla být zábava. A nebo jenom let's play z her, to by taky mohla být sranda. No. Když tak mi do komentářů můžete klidně napsat, jak se máte, já vám dám srdíčko na komentář. Nebo mi můžete napsat, jakou hru máte vy rádi. Já ji kdykoliv můžu zkusit. A pro dnešek to asi bude konec. No nic, uvidíme se příště, ale asi spíš v shortu. Tak čus.